Ok, takže čaute lidi, a já vás vítám u dnešního videa a dneska budeme testovat Alkanovo novou mapu. Je toho tady hrozně, budeme testovat a hodnotit. Je tady hrozně nových věcí a jako fakt to za mě bude super. Mám to. Ok, takže je tady kolik? 7 různých módů a dneska si všechny otestujeme a ohodnotíme. Takže začal bych tím, že si tady vezmeme shotgunu, klasickou a AR-kou. A začal bych asi rovnou challengema. Nejdřív tady je tady vlastně tohle startneme. Teďka nám to začne počítat a my musíme tady ty trefovat. 30krát musíme to trefit a pak se to stopne. A vždycky se vlastně počítá jako ten nejlepší čas. Počítávám to i jako kolikrát jste mysnuli. Ty můžete vidět, že já mysnul 2krát, 13 vteřin mi to trvalo a za mě to mohl dávat nějakých 8 z 10, je to dobrý. Když se vrátíme semka, tak tu máme z shotgunu, to je vlastně úplně to stejné, jenom s shotgunou. To teda moc nevím, kde je, ale OK. Jo, takhle. Podle mě taky musíme 30krát trefit. Zase počítají se sekundy, kolikrát jsme to mysnuli, tak to bylo asi v každý tý. OK, máme to. Tak teďka rovnou můžeme jít na další. Tady v těch challengech máme teda edit down. To vlastně ještě nevím, jak moc funguje, jo, jak to chápu. Jo, tady to prostě, to je taková klasika, to ty nebudu dělat až do konce, jinak tomu bych dal nějakých, nevím, 7 z 10. Takže rovnou můžeme jít na triple edity. To vlastně je úplně to stejný. Furt tady to, jenom tady to musíme editovat správně. No, tomu bych dal taky nějakých 7 z 10, 7,5. Rovnou můžeme jít na poslední a to je reaction time. Tady vlastně to startneme, počkáme na zelenou a šutneme. A vlastně takhle to pak spočítá jako kolik milisekund. A tomu bych dal nějakých 9 z 10, to je fakt dobrý. Rovnou můžeme jít na free buildy, to prostě všichni znají, free buildy jsou free buildy, tady není něco moc vysvětlovat, prostě si tady můžete free buildy, nastavovat rychlosti, nastavovat si prostě všechno možný. No a tomu prostě free buildy se nedají pokazit, prostě 10 z 10. Rovnou můžeme jít na editování. Tady to je vlastně skoro na každý mapě stejný, tady to prostě, tady si můžete vybrat, co chcete editovat. A takhle to doděláte až do konce. No, tomu bych dal nějaký 6 z 10, není to moc originální, má to každý. Mechaniky, tady to jsem ještě nehrál teda. Teď můžeme si dát třeba Mongrel Classic. OK, to je v pohodě. Rovnou to můžeme mít třeba Pre-Fire Practice. Dobře, jako mapa má ještě nějaký bugy, to musím uznat, jako, ale je nová a docela profesionální. Tak rovnou můžeme jít na Peace Control. Tady zase jako skoro všechny Peace Controly jsou stejný, tady se nedá jako nic moc zkazit na tom. Nějakých, nevím, 8 z 10. Můžeme jít dál. Na aim. Tady zase můžeme dát třeba shotgun 360 a trefovat tady. Aha. To je prostě taková klasika taky. Tady ta mapa je podobná jako mechaniky V5. Vlastně furt ty mechaniky jsou lepší, ale jako dobrá mapa. Tohle bych dal třeba 9 z 10. A potom vlastně tady máme už jenom lobby. Takže 6 módů. No nic, já doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr a čus.